Ruská ruleta o to, kdo z nás dostane elektrický šok. Hej, já to nesnáším. Co jsem řekla? Mi to vypadalo, že to koplej mě, ale ne. Jo, pojď, ty dostaneš ty. Mě spíš leknu, mě, jako tak mi to nevadí, ale... Finálový kolo. Kdo z nás? Pojď se dívat na to. Ne, ani náhodou.